Tak a po zprávách pokračujeme v rozhovoru s našimi hosty. Jak vzpomínáte na začátek 90. let? No, byla to doba, kdy se v ekonomice zhaslo a potom jsme si každý dělal, co chtěl. Mm-hmm. To zkorumpovalo politiku na dlouhé roky a zavedl se tu systém, který přežívá dodnes. Mm-hmm. A vy byste věděl, jak ten systém zlepšit? Dovolím si tvrdit, že ano. Proto jste vstoupil do politiky? Prosím vás, já jsem do politiky nevstoupil. Mě do ní dotlačili zkorumpovaní politici. Kdyby nekradli, nepodváděli a plnili program, mohl jsem si v klidu užívat své peníze. Tak no. Pokud svého vstupu do politiky litujete, proč se prostě nevrátíte k podnikání? To mám z ničeho nic rezignovat? Všichni by mě považovali za zrádce. Já to musím dokončit, musím to tu napravit. Spousta lidí na mě staví. Strana je se mnou propojená. Strana jsem já. Dobře, ale jak chcete napravit systém, když je na vaší kandidátce tolik lidí svázaných s bývalým režimem? Komunisty najdete v každé politické straně. Vždyť i já sám jsem byl v KSČ. Ano. A co? No, to byl nápad mojí mámy. Chtěla, abych mohl studovat, abych mohl cestovat, abych si měl dobře. A to se mamince podařilo. Stal jste se ředitelem podniku zahraničního obchodu. Hmm. Musel jste se stýkat s příslušníky STB? Ano, ano. Neustále mě zvali na výslechy. Zajímali se o obchodní záležitosti, například proč nedovážíme syrské fosfáty a podobně. Já jsem vlastně byl obětě z tebe. A jaké krycí jméno by se vám teda líbilo? A co ten její starý, to je Němec, ne? Ví o tom? Pozval se mi oba do Československa. Podepište to, ať už to máme všichni schrnku. Neměl tam co dělat. Matka vdaná, členka KSČ, pracuje na ústavu marxismu. Odpovídejte na otázky, je to pro mě pro vaši syn. Dobrý den. Zdravím tě, Andreji. Přesné jako hodinky. Vařím si párky. A? Dáš si? Rád, děkuji. Tak, co novýho ve škole? Udělal jsi tu maďarštinu? Ano, už mám štátnice z angličtiny, španělčiny, maďarčiny. Dostává mi už i maďarčina. No, tak to dostaneš. Tři nožičky. Odstavím. Tak. No. A co to tvoje? Požádal jsem ji o ruku. Nekecej. Aha. Tak to musíme zapít. Ne, počkejte, až pojedne. A jsou věci, které se musí zapít hned. Tak. Na manželství a hlavně na rodinu. Rodina je základ státu. Tak dobrou chuť. A už tě poslouchám. Ta letná akcia ISECu nakonec prebehne. Do Bratislavy kvůli tomu přijde asi 35 zahraničních studentů. Odkud budou? Najmä z Francouzska a z NSR. Máš seznám těch studentů? No, samozřejmě. Máme zoznam těch podniků, kde budu praxovat, tak se páří. No, skvěle. Ulehčuješ mi práci. Ty to dotáhneš daleko. Kde budou bydlet? V OVŠD na Bernolákovi. Na Bernoláku? No. Kdo je bude mít na starosti? Juli Pekárek. Pekárek? Ten studuje třetí ročník. Na VŠE. Aha. Hm. To mě zajímá tenhle Pekárek. O tom mi zjistí víc. Dobré. Ale hlavně je, že do Bratislavy přijde prezident ISECu NSR Cinefaber. Hmm. A kdy přijede? Hmm. Někdy na prelome júna, júla. Pojede i do Prahy? Jo, program ještě není hotový, ale teda to vyzerá, že 2 dny stráví v Bratislavě a potom 3 dny v Prahe. Kdo s ním bude? Celý čas Kubáček. A v některé dny aj prorektor Mládek. A to s ním bude i v Praze? Mhm. Poslouchej, nemohl bys pro mě něco udělat? Samozřejmě. Ale nesmíš o tom nikomu vykládat. A proč? Včera tam tady ne.
Kontrarozvědka tě stále vede jenom jako důvěrníka, takže ti oficiálně nemůžu dávat žádné úkoly. Co si myslíte? Že vás nabonzujeme? Důvěřuj, ale prověřuj. Mohl bys napsat takové stručné charakteristiky všech členů výboru a ISEKu, kteří pojedou do Prahy? No, to chvíli potrvá, dokedy to potřebujete. O tom chci s tebou mluvit. Doba je strašně chaotická. Objevují se různé kritické hlasy. Ohniska jsou zejména na vysokých školách. V tomhle směru jsi pro nás nenahraditelný. Andreji, teď bude potřeba velmi pečlivě mapovat všechny studentské akce. Akcie s potenciálním protisocialistickým nábojem? Ty jsi talent. Takže odteď se budeme vídat pravidelně každých 14 dní. No, to mě zabere víc času. To by se málo odrazit na nákladoch. No samozřejmě. S tím se počítá. Tohle je za dnešek. A tohle je záloha na toho cinfábra. Dobré, děkujem. Takže po 14 dní musím běžet a děkujem za párky. Ber to tak, že ode dneška jsme kolegové. Aha. Ano, dobré. Tak dobrý. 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 No, a teď přijde Pekárek. Prosím. Dobrý den, paní doktorko. Moc vám děkuju, že jste si na mě udělala čas takhle mimo ordinační hodiny. Není zač. Tak jak to jde v Paříži? Včera jsme odehráli Hedu Gablerovou. Tleskali nám ve stoje. A vy jste hrála Hedu? Ano. Tak to gratuluju. Děkuju. Je dobře, že voláte. Zhoršilo se to? Výsledky nejsou dobré. Chvíli jsme si mysleli, že to ustupuje, ale objevilo se nové ložisko. Co to znamená? Že chemoterapie nezabírá tak, jak bychom chtěli. Aha. Vzhledem ke všem okolnostem a věku vašeho otce si myslím, že nejlepší by byla operace. Mhm. Už jsou tady na to specialisté i u nás. Doporučila bych vám svého nejlepšího kolegu, ale bohužel je u něj pořadník a má ho plný. Aha. No, zjistím, co se dá dělat. Možná by se to dalo nějak urychlit, když řekneme, že jde o vašeho otce. Mohl by primář vyhlásit urgentní stav. Moc děkuju, paní doktorko. Kdybych pro vás mohla na oplátku něco udělat, třeba lístky do divadla, kdybyste chtěla. To určitě. Moc ráda. Tak ať vám to v Paříži dobře dopadne. A šťastnou cestu domů. Mama, no? Dala jsi mi do čistárně ten zimní kožuch? No dala. Ano? Ale ty jsi mi nepovedal, že je to pravá norka. No a čo? No, já jsem to dala do té čistiarně, tam dávám všetko. A oni používají nějaký prostriedok, který ty chlpy trocha vyžral. Čo? No nie je to také hrozné. Vidíš, to je len na některých miestach. Možno to bol len nejaký zajac. Dobrý den. Státní bezpečnost. Potřebovali bychom vám položit pár otázek. Prečo? Můžeme jít dál, prosím vás, abychom to neřešili na chodbě. Tak prosím, nech se páči. A co se stalo? Vám nikdo nevolal? Kdo by mi měl volat, kvůli čemu?
Nikdo z VB vám nevolal? Nie. Okamžitě mi povedzte, co se stalo. Potřebujeme se vás na pár věcí zeptat. Proč jste tu? Posaďte se. Je to klarinet vašeho syna? Kde jste to vzali? Soustřeďte se, prosím, je to opravdu důležité. Je to klarinet vašeho syna? Vy jste kdo? Už jsme vám říkali, že jsme od státní bezpečnosti. Co se mu stalo? Odpovídejte na otázky. Je to pro dobro vašeho syna. Je to jeho klarinet? Ano. Proč ho měl u sebe? Hrá na klarinet. Všade si ho nosí so sebou. Kam jsi měl? Do Leningradu. Na výlet so spolužiakmi. Znáte ty spolužáky? Jmenoval někoho konkrétního? Co se stalo s mojím synem? Kde je? Uklidněte se a odpovídejte na otázky. Vy jste ho zavřeli? S kým se váš syn před odjezdem stýkal? S nikým. Stále cvičí. Chce se dostat do armádní kapely. A to vám vůbec neřekl, s kým chce jet do toho Leningradu? Ne. S kým se váš syn v posledním čase stýkal? Nič vám nepovím, pokud nebudem vědět, co se stalo. Udržoval váš syn korespondenční kontakt s někým ze zahraničí? Nič vám nepovím. Prosím vás, nechajte to tam, ano, to jsou moje věci, nedotýkajte se jich, ano? A vůbec nechápem, co tu robíte, choďte preč, odjďte, vypadnite! Pani, uklidněte se! Váš syn umřel při pokusu o nelegální překročení hranic. Pokusil se přejít do Rakouska, neměl tam co dělat. Pani, potřebovali bychom vědět, s kým se váš syn v poslední době stýká. Chceme zjistit, kdo ho k tomu navedl, chápete? Abychom našli ty, kdo jsou za smrt vašeho syna zodpovědní. Zřejmě ho použili jako bolavku. Nechali ho přelézt signální stěnu a zatímco se pohraničníci zabývali vaším synem, oni prokouzili jinou cestu. Takový lidé se nezastaví před ničím. Pochopte, že je i ve vašem zájmu, abychom odhalili ty, kdo můžou za smrt vašeho syna a kteří si teď nejspíš užívají někde v Rakousku. Soudruhu. Pane soudruhu, věrteli. Tohle nemá cenu. Jak mám víc vyšetřování, když je v takovém stavu? A to posrali někde na BB, měli jí zavolat už včera. Co s ní teď? Musíme jí vyslechnout. Přijdeme později. Co když si něco uměla? Zůstaňte tady. Pošlu vám sem nějakého psychologa. Jo, a co ten klarinet? Ten tu necháme. Počkejte chvíli, podívám se, co tu mám. Mám tu vodku, načatou, potom je tady becherovka, už je tady úplně vypitá, ale je tady úplně netknutá slivovice a whisky. To se nedělejte škodu. Oni už nerozeznají whisky od okeny. No, okenu nemám, to jsem dopil včera. Prosím. To už vždycky takhle pijete? Jenom když se povede premiéra. A nebo když se nepovede. No, ale vychlastat celý bar, to jsem ještě neviděl. Budou vůbec zítra schopní hrát? No, právě že budou. No, konečně jste trochu veselější. Celý večer jste mi připadala taková zaražená, smutná. To nic. Otec má nějaké zdravotní problémy. Tak máme všechno? Můžeme jít? Vždyť nehoří. Proč se na chvíli neposadíte? Řekli jste, že jdeme pro další pití a že jsme nezpátky. Čekají nás. Ale prosím vás, máte ze mě strach? No tak vždyť se známe. Všichni mě tam u vás znají. Chodím na každou premiéru. No? Jestli vás to zajímá, jsem šťastně ženatý. Vážně se nemáte čeho bát. Vaše žena to spí? Ne, tohle není můj byt. Na zdraví. A čí teda? Já bych se vás chtěl zeptat, zda byste se nechtěla občas potkat a popovídat si. Jednou, maximálně dvakrát v měsíci. S vámi? Ano, se mnou. Ale pokud se vám nelíbí, najdeme vám nějakého pohodlnějšího kolegu. Kdo mi? Vy vážně nevíte, kdo jsem. Aha.
Tak co? Jednou, dvakrát měsíčně povídáme si, nevím, o náladě v divadle, co zkoušíte, kdo navrhuje jakou interpretaci, možná i o některých konkrétních lidech. Jednou měsíčně to úplně stačí. Já se vám časově přizpůsobím. Co myslíte? Samozřejmě bychom se postarali, abyste mohla víc točit. Už teď točím až dost, děkuju. Tak se postaráme, abyste točila méně. I v umění potřebujeme lidi, kteří se dokážou angažovat pro dobrou věc. My potřebujeme angažované umělce, ne komedianty. Velká sláva znamená i velký závazek. Tak co? Domluvíme se? Musím se už vrátit. Samozřejmě jeden podpis. A jdeme. Já nevím. Co nevíte? Jsou 3 hodiny ráno. Nemůžete poměstit něco takového ve 3 ráno, jo? Já si to potřebuji promyslet. Andrej! Haló? Tvoj otec je tu. Hned jdem. Hora, hajď se. Děje se něco? Čo se teraz sprchuješ? Jdeš spát, alebo čo? Mal jsem cvičit. Čo se děje, otec? Odpověď ty mě. Nerozumím. Stalo se něco? Urobil si velkou chybu. Jakou chybu? Velkou. O čem to hovorí? Musíš to okamžitě skončit. Víte, já nevím, o čem to hovorí. Okamžitě. Čo mám skončit? Otec, správáš se jako děcko. Taká stupidita. Ví to tvoja žena? Ne. A urobíš to akorát o chvíli, keď sa máš stať zastupcom riaditeľa. A potom možná aj riaditeľom najmladším v historii. Kvůli také pičovině si zosevěš celou svou kariéru. Otec, já ji umilujem. A chcem se rozvěst. Pokojně si zosier celou svou kariéru. Ale já nemůžem dovolit, aby si ji ničil aj mojej vnučke. A predovšetkým, aby si ji ničil aj mne. Zober si to. Čo je to? Na potrat. Čo? Ona. Vybav to. Je tam aj číslo na lekára. A nech sa to viac neopakuje. No, co je nádherná váza, ha? To je francouzská secese. No. Proto jsem to dal taky tady nahoru, víš, aby mi toto štěně nerozbilo. Já. Tak co se děje? No, něco bych potřeboval. Už zase. Dala jednu ženskou. A pořád píše prezidentovi a to už jsme ani neřešili, ale někdo vynesl ty její dopisy do zahraničí. V Německu už o ní psali v novinách. Co je to za případ? Její syn se pokusil přejít do Rakouska, až ho chytili. Pak umřel. Dostřelili ho? Ne, dostali ho psi. Tady na Šumavě. Skoro to stihnul. Ty psi ostali na zem asi 10 metrů od hranice. Vlčáci? Jo. Ne, Kriste, pane, já jsem věděl, jak je cvičen, no ti se s tím neserou. Jsou strašně rychlí. Z hlavy mu stály kůži s vlasama. Jsem viděl fotky. No, proč mi to vykládá? Co já s tím? No, ta ženská se nějak dostala k lékařský zprávě a chce vidět spisy z vyšetřování. Chci zjistit, co se přesně stalo. No taky to ukažte. No, chlapec tam neměl co dělat, no. Byl v hraničním pásmu. Tak jasně, že neměl, jenže... Oni to chlapci na hranici s těma psama trošku posrali, víš? Jak? Oni je nevzali hned na vodítka, nechali je trhat a pak... nechali toho kluka 3/4 hodiny ležet na tom poli ještě živýho a vyslýchali ho. Na chirurgii ho přivezli asi až za 1.5 hodiny. Jako těm pohraničníkům je 18, že jo? A co od nich můžeš čekat, ještě nemají rozum. A ten kluk umřel na šok z vykrvácení. Ten idiot patolog napsal do té zprávy, že kluk neměl žádný zranění neslučitelný se životem. No. Máte to tomu vás na prokuratuře. A ty chceš, abychom to nějak zametli? No, tak jasně, hlavně je potřeba něco udělat s těma časama akce a převozu do nemocnice. No. Tak já se na to podívám. No, dík. No.
No to musela být strašná smrt. Ale prosím, už dost. Už. Podívej. Pojď ukážit, tady má takovou krásnou sochu, podívej. To je z Vídně. Ne, to je zbyto jednoho pražského spisovatele. No tak, utek do Francie, no tak co? Ty máš takovou kliku. No jo, no. Jen pojďte dál, už tu na vás čekám. Musím ještě za otcem do nemocnice. Všechno je přichystané, stačí jen podepsat. Já jsem vám přišla říct, že to nepodepíšu. Já se na tohle vůbec nehodím. Proč jste si vybrali zrovna mě? Divadlo je dost jiných straníků. Nevybrali jsme si jenom vás, nebojte. Od vás z divadla se už vydáme s více lidmi. S kým? Ale no, tak určitě to víte. Nebo aspoň tušíte, neříkejte mi, že jste si nevšimla. Třeba Hamlet. František. Vy jste to vážně nevěděla? No, tak aspoň trochu odčiní to svoje odporné chování. Věděla jste, že ho nachytali na záchodě s chlapem, s tím, co hraje Polonia? Nechápu. Člověk obklopený nejkrásnějšími ženami, každý večer je objímá na jevišti, polovina země mu to závidí a on se věnuje na hajzlu Poloniovi. Proč mi to vykládáte? Mě to nezajímá. Už jsem se rozhodla a svoje rozhodnutí měnit nebudu. Jestli se mnou chcete řešit, kdo s kým a co v divadle dělá, zbytečně plýtváte svůj čas. A mu taky. Mě tyhle věci nikdy nezajímaly. Hned po představení jde domů. Opravdu jdete hned po představení domů? Kam jinam bych chodila? Mám syna. Prý občas zajdete po představení do klubu. S panem režisérem. Ano. Občas tam zajdeme, ale jen si povídáme. O mojí postavě. Přirozeně o vaší postavě. O mojí divadelní postavě. Já jsem nikdy netvrdil nic jiného. Mám pocit, že něco naznačujete. A co? Že spolu spíte, že vás tím chci vydírat, ale prosím vás. Vždyť jste tam seděli se spoustou dalších lidí. Přesně tak. Já jen nerozumím, proč vás potom nikdy, když vás vezl domů, nevyložil rovnou před vaším domem. Vždycky vás vykládalo o ulici dál. A já jsem vystoupila a šla hned domů. To musíte vidět taky. Proč si to takhle komplikujete? Protože můj muž je strašně... Do toho vám skutečně nic není. Takže vy to nepodepíšete? Ne. Dobře si rozmyslete, co děláte, jestli chcete ještě někdy vycestovat na nějaký festival. Dobře si to rozmyslete, než odsud odejdete. Do prdele! Nic si z toho nedělejte. Postupoval jste naprosto správně, tohle je velmi nestandardní situace. Při celkovém hodnocení se k tomuto neúspěchu nebude nějak přihlížet. Tuto verbovku tedy ukončíme. My už si paní herečku přebereme sami. Děkuju soudruhu. Čest. Čest. Dobrý den, pojďte dál. Děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Co vám nabídnu? Nic, děkujem. Cigaretu? Ne, já jsem asketický typ. Sportovec, zapomněl jsem. Ale my si dáme a budeme předstírat, že vy jste si dal taky. Oni by nám to jinak neproplatili. Tak aspoň ne tyhle americký. Tak jak se vám daří? Povědal jsem, ponáhlám se. Je to chyba kontrolná schodka. Jo, já mám taky na zuby. Vyhovuje vám dosavadní způsob setkávání? No ano. Možno by těch schôdzok mohlo být méně. Proč? No, mám určité obavy z odhalení a styku s bezpečnostními orgány. Myslím, že by mi to mohlo poškodit v práci. No vidíte, přesně proto jsme tady. Informace, které nám dáváte, jsou pro nás tak důležité, že už je není možné předávat v nějakých kavárnách. Jaké informace? Upozorňoval jste kompetentní orgány na určité nedostatky, se kterými se ve své práci setkáváte a které podle vás poškozují naše národní hospodářství, je to tak? Ano. Co přesně jste myslel těmi nedostatky? Vidím určitý priestor k trestné činnosti o vývoze druhotných surovin za ceny, povedzme, velmi nevýhodné pro ČSSR. Takže obvinujete svoje kolegy z korupce? Zbraní platů? Vychází to skôr z nedokonalého riadení celého podniku. Příležitost robí zloděja. A vy byste věděl, jak ten systém zlepšit? Dovolím si tvrdit, že ano. Kdybyste se
hypoteticky stal ředitelem celého podniku zahraničního obchodu a mohl z tohoto titulu dělat změny, o kterých hovoříte, znamenalo by to také hodně výjezdů do zahraničí. A na to jste konec konců velmi dobře vybavený. Tady se píše, že kandidát ovládá aktivně ruštinu, francouzštinu, pasivně němčinu a angličtinu. Němčinu si teda se doplňám. Že víte co? V zahraničí tam to fičí. A my musíme mít jistotu, že svoje služební cesty do zahraničí nezneužijete k emigraci. Proč bych jsem to robil? Mám tu dceru. No však ano, my si to nemyslíme, jen je potřeba podstoupit takovou formální proceduru. Nezlobte se, pořád se ještě nechcete posadit. Výborně, tak pojďme na to. Kádrový profil. Narozen 12.9.1955, členem SSM od roku 1971, od roku 1980 členem KSČ. Po ukončení studia nastoupil jako samostatný referent do podniku zahraničního obchodu, teď ve funkci zástupce ředitele podniku zahraničního obchodu. Povaha. Má dobré společenské vystupování, umí rychle navázat společenský kontakt, snaživý, skromný, přitom ale cílevědomý. Jaký je váš vztah k socialistickému zřízení? Dobrý. Cítím jako čestnou povinnost sloužit zájmům strany. Jsem přesvědčený o nutnosti boja proti vonkajšemu i vnitřnímu nepřátelovi. Co si myslíte o úmrtí soudovém Brežněva? Je mi to luto? Je to tragédie. Rodinné poměry. Otec ženatý, člen KSČ, ředitel štěpného závodu podniku zahraničního obchodu, matka vdaná, členka KSČ, pracuje na ústavu marxismu, leninismu Univerzity Karlovy. Manželka. Jaký máte vztah se svou ženou? Dobrý. Opravdu? S ženou jsme mali manželskou krizu. Riešil som to Milenkou, čo z dnešného pohľadu považujem za veľké osobné zlyhanie, ktoré sa nebude v budúcnosti nikdy opakovať. Milenka so mnou prišla do iného stavu, ale došlo k spontánnemu potratu. Od tej doby s ňou nemám žiadny kontakt a som dohodnutý, že ani ona ma nebude nejakým spôsobom kontaktovať. Manželka odborná asistentka výskumného ústavu. Podle dosávadních poznatků se nikdo z příbuzných kandidáta nezdržuje bez souhlasu československých orgánů v zahraničí. Splnili jste všechny předpoklady nutné pro spolupracovníka československé kontrarozvědky. Gratuluju. Prosím, tady to můžete podepsat. Aha, tu ne. Tak, prepečte. Tu ne. Takže, teraz jsem agentom? Nejsme přece Bondové, ne. Stal jste se tajným spolupracovníkem 3. odboru ochrany socialistické ekonomiky 1. oddělení 12. zprávy SMB. A pro naléhavé případy vám bude poskytnuto telefonní číslo 672 511. Dobře. Všechno? Všechno. To je škoda, že nepijete. Ale my to oslavíme za vás. A sto, dej pokoj, dej pokoj, sedni, dej pokoj, tak. Není zvyklá na cizí, no ale neublíží, víte, no je to hlídáč. No. Pekná víla. Krásná socha. Ano, 19. století. Dáte si? Ne, děkujem. Myslela jsem, že se so mnou nebudete chcieť rozprávať. Proč by ne? Nebude to príjemný rozhovor. To ani nečekám, ale za svým rozhodnutím si stojím. Nemůžete teď uspořádat hon na nevinné. Můjho nevinného 18-ročného syna dali roztrhať psom. Já chápu, že to vy jako matka nemůžete pochopit, ale ti pohraničníci z právního hlediska jen plnili svou povinnost. Přísahali, že budou hlídat státní hranice. To, že ho tam nechali 3/4 hodiny ležet bez pomoci, to bylo tiež součástí jejich povinnosti? To tiež museli odprisáhat, že
že nechají 18-ročného chlapca vykrvácať? Mají snad na základně operační sál? Odkud měli vědět, že to není nebezpečný špion, ale váš syn? Potom to chceli zafixovat, zaměst stopy. Ale ani to neurobili poriadně. Pán prokurátor, větě o tom? Neměl tam co dělat. Byly tam tabule jako pro slepce. Všichni věděli, na co tam ty tabule jsou a co se stane, když je člověk nebude respektovat. Taková jsou pravidla. Ani v kapitalistickém zahraničí vás nepustí tam, kde je to zakázané. A když tam přesto půjdete, musíte počítat s tím, že po vás budou střílet. Ano, i v kapitalistické cizině. A když vás zastřelí, bude to vaše chyba. Můj syn chcel být hudobníkom. Ako jeho otec. Hrál na flautě a na klarinete. Chcel studovat hudbu, ale ani tomu nedovolili. Jeho posledná šanca byla, že ho zoberu aspoň do armádného orchestra. Zložil aj zkoušky, hrál výborně. Ale keď sa ho opýtali, či má príbuzných na západe, tak jim povedal pravdu. Že jeho otec emigroval a nechal nás tu, nevedel klamať. Tak ho neprijali ani do tej armádnej kapely. Nemal inú šancu. A keď z tejto krajiny, kde mu nedovolili ani len hrať na klarinete, chcel odísť, dotrhali ho psi. A vy mi tu teraz hovoríte, že si za to mohol sám? Co ode mě chcete? Vy jste tu zodpovědný za právo. Vy jste elita. Jste prokurátor. Proč jste zamítli mou žalobu? Nebyla to vražda. Z právního hlediska ne. Všechno bylo podle zákona. Pochopte, že nemůžeme trestat lidi za to, co je legální a co je navíc jejich občanská povinnost. Vražda nikdy nebyla občanská povinnost. Proč chcete potrestat jenom ty dva chlapce? Poslali je tam, nemohli za to. Kdybychom potrestali je, museli bychom potrestat úplně všechny. Ty, kdo tam natahovali ten drát, i ty elektrikáře, co do nich pustili tu elektřinu, nebo si myslíte, že nevěděli, na co tam ten drát je? A co ty, kdo vycvičili ty psy? To byste musela nechat pozavírat celý tenhle ten národ. A věřte, že tak velké vězení opravdu nemám. Já nechcem nikoho zatvárat. Já len chcem, abyste otvorili případ můjho syna. Abyste uznali, že to byla hnusná vražda a že ten příšerný zločin spáchali ľudia, kteří sloužili odpornému zločineckému režimu. Tak Asto, Asto, ticho, ticho, sedni Asto, sedni. Tak hodná, hodná. Celý těžký průmysl u vás na Slovensku vyrábí tanky. A tak jako vy by se mohli přijít ženy z Blízkého východu, kterým naše tanky pozabíjeli děti a chtít po mně, abych podal žalobu na půlku Dětvy nebo Martina. Ale to jsou jen čestní, pracovití lidé, kteří plní jen svou povinnost. A dělají svou práci a nemohou za to, kdo v těch tancích sedí. To, co se vám stalo, mne opravdu velmi, velmi mrzí. Ale musíte pochopit, že pokud se v tomto státě nemá zhroutit právní systém, vaší žádosti prostě vyhovět nemohu. Tu sochu velmi dobře poznám. Je z 20. storočia. A stála v obývačke mojich priateľov, pán prokurátor. Dobrý den. Dobrý den. Dáte si něco? Ne, díky. Čaj? Mluvila jste s panem primářem? Nebo raději kafe? Podařilo se vám získat termín té operace? Tak já si tady kafe dám. Je problém dostat ten termín? Je to komplikované. Je třeba dát nějaké peníze, s tím samozřejmě počítám. Ne. Tak v čem je problém? Ve vás. Cože? Všechno to záleží na vás. Na mě. Potřebujete souhlas s operací?
Potřebuju, abyste podepsala tohle. To nemyslíte vážně. Myslíme. Paní doktorka vám vysvětlí, že když se neumoudříte, tak se může stát, že vašeho otce v téhle republice už nikdo operovat nebude. Prosím, posaďte se. Jestli primář řekne, že operace nemá smysl, operovat se nebude, tak to chodí. Tak to slyšíte. Tak to chodí. To je proti Hippokratově přísaze. Jak můžete říkat, že vám jde o lidi a přitom je zabíjet? No moment, my nikoho nezabijeme. Jestli chcete, můžete s ním jít do Vídně. Ještě dnes zařídím, aby vás pustili. Tam je to přece lepší, ne? To jenom u nás je podle vašeho názoru všechno na hovno. Tak vyražte s otcem do Rakouska. Jenom si sebou nezapomeňte vzít všechny vaše úspory a radši si ještě něco vypučte. Protože na západě jsou ti vaši skvělí kapitalisti, ale jenom pro ty, kdo si to můžou dovolit. Za to my jsme ti zlí, nelidové, protože jsme zařídili, aby tu všechno bylo pro všechny zadarmo. Ale když je to tedy pro všechny, proč to potom není i pro mého otce? Ne, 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 k tomu jsme dobří, abychom zadarmo léčili vaše rodiče, co? Ale když je potřeba pomoct, když je třeba chránit to, co jsme tu vybudovali, ne pro nás, ale pro všechny, tak to už se nikomu nechce, co? Jak můžu pomoct našemu zdravotnictví tím, že budu udávat svoje kolegy? My přece nechceme, abyste udávala nevinné. My od vás jen chceme, abyste nás upozornila na lidi, kteří v konečném důsledku chtějí právě to, aby si lidi, jako je váš otec, museli kupovat léky za svoje. Co je na tom špatného? No, vidíte. Tak už přestaňte vyvádět a podepište to. Podepište to, ať už to máme všichni z krku. No a potom proberete tady s paní doktorkou stav vašeho otce a termín operace. No, vidíte, tady máte pero. A potom to můžeme jít zapít. Máte ráda šampaňské? Šampaňské? No, až to podepíšete. Dala jste nám tolik práce, že bychom to měli zapít. Nebojte se, stát nám to proplatí. Celý čas mě sledujete. Otravujete mi život. A teď mě za státní peníze... Za peníze na operaci mého otce chcete ožírat šampaňským? Co to? Co je tohle za sociální? Co to dělá? Co to proboha dělá? Nechte to! Chcete mě rekonspirovat? Uklidněte se, nebuďte hysterická! Počkejte! Samozřejmě, že vašeho otce budou operovat. Oh, to byla jen taková hra. Svině jedna estépácká. Dáte si něco? No, já nevím. Klidně si něco dejte, my na to máme fondy. Tak možná pivo a salám s cibulí. Pivo a salám, slečno. A ještě kávičku. Jestli to teda nevadí. A ještě jedno kafe. Vy si nedáte nic? Ne, ne, nějak nemám náladu. Když kouknu do diáře, vidím 15. dubna zubař a je po chuti. A je, to chápu. To teda nevím, když jste si vzal zubařku. No, právě proto. Slečno, já to hned zaplatím. Jo, 35 korun, prosím. Tady máte a dejte mi na to potvrzení. Jo. Díky. Tak co, Vojtěchu, jak se vám daří? Děti jsou v pořádku? Úplně v pořádku, děkuju. Kluka jste pojmenoval potom zbojníkovi z KZ, co? Z KZ? Z kapitalistického západu. Aha, no jo, vlastně. Ještě vás bere to rybaření? No jo, ve volných chvílích. To mi hlava nebere. Taková nuda, ale proti gustu. Proč vaše matka vystoupila z KSČ? Ze zdravotních důvodů. Matka je trvale invalidní. A vy jste ve straně od roku... Od roku 1983.
Předtím jsem byl docela aktivní v SSM. Byl jsem členem ideologické komise OVSSM, na právnické fakultě jsem byl předsedou ZOSSM a na vojně předsedou praporního výboru SSM. No, rozený funkcionář. Vojtěchu, vy víte, že jste byl vytipován ke spolupráci. Kandidátem jste už od července. Z vlastní iniciativy jste rozjel akci Lora o sledování zaměstnankyně PZO Mercury. Na základě z toho jsme usoudili, že byste pro československou zpravodajskou službu mohl být velmi přínosným spolupracovníkem. Co říkáte? Mám to tady. Můžu si to přečíst? No, prosím. Nás hlavně zajímají informace o lidech, kteří se účastní mezinárodních budovatelských táborů. A vy hodně jezdíte v rámci SSM, že? Mm, ano. Rád cestujete, že? Ano, moc rád. To je hezký. No a my potřebujeme dohlídnout na lidi, co udržují obchodní styky s firmami z KZ. Z KZ, ano. Z KZ, přesně. Těch v tom vašem Sphinxu pár bude, ne? Jistě. Kde to mám podepsat? Tady pod tím... No, ještě, že jste si to tak pořádně přečetl. Prohlašuji, že jsem si plně vědom důvěry, která je mě spoluprací s Československou zpravodajskou službou prokázána a slibuji, že danou důvěru nikdy nesklamu. Skvěle. Tak kolego, víš, že se málo kdo podepíše takhle hrdě celým jménem? Zatím pokračuj na té z Merkurie a na Loře. Co zjistíš, hned předávej. Co to je? Operativní číslo telefonu. Kdybys nám potřeboval volat ze svého pracoviště, chtěj Luboše. Řekni, že jsi pro něj sehnal zajímavé aršíky známek a že mu je chceš předat. Pak se dohodne hodina a místo schůzky. Je mi to jasné. Tvoje krycí jméno bude Falmer. A budeš dostávat roční odměnu 500 korun, aby si při plnění služebních povinností mohl dát sem tam kávičku a salámek. Já jsem úplně zapomněl, že vy už vlastně klíče od tohohle bytu máte. Někoho mladšího už poslat Anony? Nenechte se zmást vzhledem. Já nejsem obyčejný estebáček. Martiny? Mám správné informace? Suché, bez. V Africe se vám prý velmi daří. Věřím, že byste chtěl v tak dobře nastartované kariéře pokračovat. Mám pro vás takovou nabídku. Posloucháme. Nejde o nic, co by vás překvapilo. I nás na rozvědce zajímá, co si někteří lidé myslí. Tak jestli vás zajímá, co si lidi myslí, tak choďte do MHD nebo do hospod. Vy přece dobře víte, že nás nezajímají obyčejní lidi v MHD nebo v hospodách. Nás zajímají zahraniční novináři, politici a vlivní lidé z obchodní sféry. Ty chodí do hospod taky. Možná jsem se předtím nevyjádřil dost jasně. Tahle nabídka je určena pro výjimečně schopného člověka. Jako jste vy. Otevře vám řadu možností pro vaši budoucí kariéru. Tak v tom případě jsem ochotný udělat, co bude třeba. Jako člen strany a vlastenec jsem povinný pomoct. Nevidím žádné překážky pro naši budoucí spolupráci. Samozřejmě za absolutního utajení nášho vzájemného vzťahu. Víte, pokud s touhle nabídkou souhlasíte, musíte podepsat určitý závazek. Rečo odo mňa chce rozvědka podpis teraz, který se všady naokolo otěpluje. Já vám rozumím. V okolních státech jsou určité teplotní výkyvy, ale naše klima je svázané s východní okluzní frontou. Ale aj tam teploty stoupají, ne? Ale jen velmi, velmi pomalu. Můžu vás ujistit, že pokud by se oteplilo úplně, tak tenhle papír s podpisem odnese tlaková výše.
Ondrejko? Nemůžu podpísat krycí jméno Ondrejko. Jste Andrej. Ale vždycky jsem byl Bureš, ne? Jako agenta Bureše vás řídí kontrarozvědka. Pro rozvědku budete Ondrejko. Jakýkoliv podpis je pro mě z psychologického hlediska příliš zavazující. Kdybych možnost spolupráce nemyslel upřímně, mohl bych vám podepsat aj 10 papírů a přitom pro vás nic neudělat. Nestačí moje dosavadní pracovní výsledky? Já vám rozumím. Já tuhle práci taky dělám z přesvědčení. Vaši dosavadní spolupráce lze hodnotit jen pozitivně, i podle hlášení kolegů z kontrarozvědky. Ale pro nás by šlo o delikátnější agendu. Pán kolega, jsem vám ochotný maximálně vyjít vstříc. Ale pro naši společnou věc podpis není nejdůležitější. Směrnice umožňují, aby byl agent ve výjimečných případech vázaný jen ústní dohodou. A já jsem výjimečný případ. A prosím, aby mě ohledně možné budoucí spolupráce příště kontaktoval náčelník odboru. Hej. A jaké krycí jméno by se vám teda líbilo? Pokud se rozhodnu pro vás pracovat, určitě mě nějaké pěkné napadne. Díky a dovi. Čurák jde nafoukaný. Vojtěchu, já vím, že se v poslední době vídáme v jednom kuse, ale musíme si promluvit. Ty sice chodíš na schůzky včas, jsi připravený, zprávy předáváš kompletní a písemně, ale zatím teda žádná sláva. Akce Konto je vyslovený propadák. Tu tvoji Evičku z podniku zahraničního obchodu jsme sledovali 3 roky. A nemáme na ně ani... Má důvěrné kontakty se zahraničními občany. S kým? Kdy? Kde? A založila si valutové konto v zahraničí. To tvoje konto pořád. Prosím tě, v tom jejím podniku ji vyšetřoval výbor lidové kontroly a nic nezjistili. Určitě chce emigrovat. Pracuju na tom. No dobře. A co akce Lora? To vypadá hodně slibně. V tom podniku se scházejí vojáci i důstojníci z nedaleké základny NATO. Jo, za ten bordel, jasně. Kabaret Karusel ve Weiblingenu, 10 kilometrů od Stuttgartu. Fajn, to už víme. A co ta dáma už ti kývla na spolupráci? Jarmelka si to rozmýšlí. Jarmelka, jo. A co ten její starý, to je Němec, ne? Ví o tom? Pozval se mi oba do Československa. Fajn. Kdy přijedou? Přesné datum zatím nepadlo, ale... Pohni s tím, Vojtěchu. Víš, že tě mám rád. Ale bylo by dost blbý, kdyby akce Lora skončila stejně jako akce Konto. Jsi přece právník. Tak najdi kličku. Vynasnažím se. No, to doufám. Tak nic, já půjdu. Venku je slota, to je hrozný. Půlka listopadu, co naděláš? Co rodinka? No, děcka už se těší na Ježíška. No jo, už víš, kdo budete slavit Silvestra? To bude sláva. Začnou nám 90. let. Já myslím, že jestli do toho nic nepřijde, tak budeme na Šumavě. Tématem našeho diskuzního pořadu je propojení dnešních elit s bývalou státní bezpečností. Pane premiére, ano. V rozhovorech jste v poslední době několikrát opakoval, že jste byl obětí STB. Ano. Nicméně ve vašem svazku existuje hlášení o tom, jak probíhal váš vázací akt. Jak jste se stal vědomým agentem STB, to nevypadá na oběť. Sami STBáci mi u soudu potvrdili, že si to všecko vymysleli, aby mohli vykazovat činnost a dostávali příplatky. No. Vaše krycí jméno figuruje ve 12 spisech, nezávisle v 5 městech. Odborníci na svazky se shodují, že tak vysoký počet není standardní a je nemožné, aby byly sfalšované, pane premiére. Soud nedal zapravdu nějakým odborníkům, ale určitým svědkům. Tedy paní soudkyně mi to může potvrdit. Ano, to máte pravdu. Celé je to součást předvolební kampaně proti mně. Přesně tak, ani já jsem ve své době nevěděl, že spolupracuji se státní bezpečností. Jistě. Aha, podle vašeho svazku se během 5 let konalo s agentem Falmerem celkem 55 schůzek. Poslední schůzka proběhla podle záznamu ještě 1. prosince 89.
Za práci pro STB jste pobíral pravidelné honoráře. Já jsem poctivě budoval socialistické hospodářství. Ty zmíněné honoráře jsem bral jako náhradu nákladů, které jsem vynaložil pro zajištění úkolu. Vypadá to, že máte s panem premiérem podobnou zkušenost. Jak se vám s ním spolupracuje? Všechno, na čem jsme se s panem premiérem dohodli, potom nakonec platilo. No, samozřejmě. Paní soudkyně, proč jste po revoluci nereformovali justici a nevyhodili ty, kteří odsuzovali lidi za to, že utekli na západ a poté si se soudruhy rozdělovali jejich majetky? Protože se soudci okamžitě ozvali, že když vyhodíme všechny komunisty, úplně tím zablokujeme výkon práva a ohrozíme celý chod státu. A vy jste tomu věřila? Bylo po amnestii, na ulici se potulovali recidivisti, šlo o bezpečnost občanů. Nemohli jste je tedy potrestat aspoň nějak symbolicky? A jak? Nebyly zřízeny žádné lidové tribunály, kam bychom předvolávali jednotlivé estébáky a nutili je, aby se veřejně přiznali. No, při norimberském procesu soud taky neposlal do vězení nacistické soudce, ale jasně konstatoval, že nacistická legislativa legitimizovala genocidu. A z Německa je dneska stát s vysokou vymahatelností práva. Po revoluci byla velmi chaotická doba, všichni jsme se učili za pochodu. Šli jsme z kůží na trh. Dnes si všichni stěžují, proč jsme neodsoudili zločince, proč jsme jim dovolili se infiltrovat do nových struktur, ale kde byli všichni ti kritici tehdy? No, tak já jsem třeba byla v mateřské školce. No, tak to je výborný. To je výborný. Počkejte, a jak můžu se zeptat ještě tady paní soudkyně, jak vy osobně se vyrovnáváte s tím, že musíte spolupracovat s bývalými soudci a prokurátory, kteří se v minulosti zabývali trestnými činy, jako byla takzvaná vlastizrada nebo nezákonné překročení státních hranic? Je mi to osobně nepříjemné. Ale právně je to všechno v pořádku. Chcete zpochybňovat náš právní systém? Ne, to ne, ale proč myslíte, že teď spousta lidí přestala věřit v demokracii a cítí se podvedení? Protože vidí, že demokracie selhala, když k moci přivedla určitou skupinu oligarchů. A kde nesmysl? A počkejte, a není to i vaše vina? Přirozenou nevýhodou demokracie je, že těm, kteří to s ní myslí poctivě, nesmírně svazuje ruce, zatímco těm, kteří ji neberou vážně, umožňuje téměř všechno. Prosím vás, já jsem odjakživa poctivě pracoval. Od rána do večera, 18 hodin denně. V první řadě se musím postarat o to, aby moje firmy prosperovaly, lidi měli práci a každý měsíc dostali včas výplatu. Jo, to je moje morálka. No a jak se tedy vaše morálka vyrovnává s faktem, že jste byl aktivním spolupracovníkem STB? A dost! Soud jednoznačně prohlásil, že jsem ve svazcích STB vedený neoprávněně. Jistě, jistě. Na čem teď pracujete? Ještě bych chtěl do politiky přivést pár slušných lidí, za kterými něco je, a potom už si chci dát konečně odpočinek s rodinou. Řídíte 500 firm, polovinu médií, jste bývalý minister financí, premiér. Dotáhl jste to daleko. No. Jak relaxujete? Jdete do kina nebo na skleničku? No, já jsem asketický typ. Když potřebuju vypnout, zajdu si na svoji farmu a bavím se zvířaty. Ta ode mě nic nechtějí. Nedávno jsme si na farmu pořídili surikaty. Pozorovat, jak tihle tvorečkové fungují, je fascinující.